Pan František Knížek se narodil roku 1932 ve Vysokém nad Jizerou do farmářské rodiny. Byl nejstarší ze tří sourozenců. Po ukončení základní školy se vyučil v Tatře Kopřivnice, kde se také naučil létat s větroněm a v Rožnově pod Radhoštěm se věnoval lyžování. Když mu bylo 7 let, ocitlo se Československo ve druhé světové válce. Začali stěhovat tady z okolí Jablonce nad Nisou, směrem na Vysoké Čechy, aby teda, já nevím, se tam zabydleli, pokud tam měli nějaký známý. Jeho dědeček byl vášnivým vlastencem a sokolem. Za války se jednoho dne v kroji vydal k sokolovně. Ve stejnou chvíli tudy ovšem na kolejích projížděli členové z nedaleké školy Hitlerjugend. Když byl tak asi 100 metrů od svého domu, tak hold tam snažili se tyhle ty Němci tam ho zastavit, aby tam nešel, že jo, a on se nezastavil, šel pořád a přitom teda mu udělali kolotoč, že samopalama ho prostříleli 7krát a on tam zůstal ležet, že jo. Další neblahá vzpomínka pana Knížka na kováře k Jilemnici za okupace roku 1968. Směrem od Trutnova jeli sovětské tanky a tam v té Jilemnici prostě spustili tam palbu, když tam přecházeli lidi v ulici a měli tam právě zastřelit zhruba 5 lidí, kteří teda se tam šli podívat, kdo to tam vlastně jede. V roce 1989 pan František doufal v brzký konec komunistické éry a dokonce se zúčastnil i sametové revoluce. Jak ovšem s odstupem 30 let doplnil? Myslel jsem, že teda ten kapitalismus bude takový rozumný a bude dělat jenom správné věci, jako to dělali komunisti. Asi také proto se s námi rozloučil tímto přáním do budoucnosti. Pokud teda něco děláte, kdekoliv, cokoliv, tak abyste potom to předávali dalším sourozencům, ale vždycky mluvili pravdu.